Krásný den, vítám vás na prvním dni hromniční hudební výzvy. Dnes se podíváme na rytmus a rytmizace, protože kolem hromnic je velké množství pranostik, tak to můžeme s dětmi nádherně využít k tomu, abychom s nimi dělali různé rytmizace a hráli si s tím. Já vám v tomto videu ukážu 3 jednoduché aktivity, které můžete na hromniční rytmizace použít. Na konci videa potom dostanete tip na akční úkol, který samozřejmě není povinný, ale budu ráda, když si to aspoň vyzkoušíte sami pro sebe. K první aktivitě budeme potřebovat hru na tělo, takže budeme používat prvky tleskání, pleskání o různé části těla a dupání. S těmi nejmenšími neluskáme, protože to školkové děti nezvládají, ale se staršími dětmi můžete samozřejmě zařadit i luskání. Když bychom si vzali rytmizaci pranostiky na hromnice o hodinu více, tak to může vypadat třeba tak, že slovo hromnice doprovodíme tleskáním, hodinu vybušíme takto pleskáním o hruď a více 2krát dupneme. Pak by to vypadalo na hromnice o hodinu více. To je ta základní varianta, kdy děti pouze přidávají hru na tělo jako doprovod k té rytmizaci. Takže pojďme ještě jednou. Na hromnice o hodinu více. A teďka jak tuto říkanku posunout, jak tu rytmizaci posunout tak, abychom s ní mohli pracovat se staršími dětmi. Můžeme si třeba udělat obměnu, že nejprve s dětmi nacvičíme říkanku, potom k tomu přidáme hru na tělo a nakonec si řekneme, že jedno to slovo, třeba hromnice, nebudeme říkat, ale pouze ho budeme hrát. Takže když děti ví, jak to hrajeme, že hromnice jsou tleskání, hodina jsou pleskání o hruď a více je dupání, tak pak, když nahradíme hromnice pouze tleskáním, tak to bude vypadat takto. Na o hodinu více. A takto můžeme nahradit všechna ta slova, která doprovázíme hrou na tělo. Takže když nahradíme hromnice tleskáním, hodinu, tady tím pleskáním o hruď a více dupáním, tak to bude vypadat takto. Na o. Menším dětem můžete zároveň ukazovat ústy, kde v té pranostice jsou. To znamená, budete pouze artikulovat, ale nebudete to říkat. Starší děti už můžete nechat v tom, že musí ten rytmus chytnout. Takže se staršími dětmi by to vypadalo na, o. A s mladšími bych tam dala tu artikulaci na, o. Nyní si ukážeme hru na rytmické hádanky. Je to hra, kterou můžete upravit, takže když máme teďka hromnice, tak se skvěle hodí mít hromniční pranostiky, ale když budete potom s touto hrou pracovat v jiném období, tak můžete jenom třeba vzít si nějakou písničku, kterou znáte, nebo 2 říkanky, nebo 3 říkanky, podle toho, s jak starými dětmi pracujete. Když budete pracovat s malými dětmi, dáte na výběr pouze třeba ze 2 říkanek. Pokud děti už zvládají noty a zvládají zápis notový a ví, jakou má délku čtvrťová, jakou má délku osminová, tak pak jim můžete rytmickou hádanku dát tak, že jim napíšete na tabuli nebo na papírek jenom rytmický zápis a oni mají hádat, o kterou pranostiku se jedná. Takže jak to potom vypadá v praxi? Nejprve si pranostiku s dětmi několikrát zkusíte. Klidně ji můžete doprovázet tleskáním. Na hromnice o hodinu více. Naučíte se tuto pranostiku, děti ví, kdy tleskají, ví, jaký to má rytmus, ví, jaké to má tempo. Potom si zkusíte jinou pranostiku. Například na hromnice chumelice netrvá pak zima více. Děti se to zase naučí, uvědomí si ten rytmus, jakou ta pranostika má, a vy jim potom napíšete na tabuli rytmický zápis pouze jedné z těch 2 pranostik. A oni mají hádat, o kterou pranostiku se jedná. Lépe řečeno, oni to nehádají, ale mají to poznat.
Když pak pracujete se staršími dětmi, tak můžete přidat ještě další rytmizace jiných pranostik a oni potom vlastně musí vybírat a zkoušet z různých pranostik. Nemají to tak lehké, že by to bylo jenom ze 2 výběrů. Toto je aktivita, se kterou můžete pracovat se školními dětmi. Já jsem to zkoušela se čtvrťáky a nedělalo jim to potíž. A poslední hra, kterou vám dneska ukážu, je hra na tělo jako doprovod k rytmizacím. Konkrétně tedy k hromničním rytmizacím. Nebude se jednat o to, že budeme nahrazovat nějaká slova určitými prvky, ale pojedeme nějakou rytmickou figuru. Rytmická figura je rytmus, který se stále opakuje dokola. To znamená, rytmická figura může být například toto. Tlesk, plesk, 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 plesk. A nebo může být rytmická figura úplně jenom jednoduše. Tlesk, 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 tlesk. Ale můžou být i mnohem složitější rytmické figury, když budete potom pracovat se staršími dětmi. A jak to tedy v reálu vypadá? Vytvoříte nějakou jednoduchou rytmickou figuru a doprovázíte tím celou rytmizaci. Takže když máme na hromnice o hodinu více, tak můžete vymyslet třeba i s křížovými pohyby. Na hromnice o hodinu více. Všimněte si, že tady už nejedeme rytmicky podle té říkanky, ale jedeme nějaký jednoduchý, rytmický, stále se opakující prvek. Když budete pracovat potom se staršími dětmi, tak můžete udělat to, že se naučíte 2-3 rytmizace, které k sobě nějakým způsobem jdou, anebo se dají udělat tak, aby ta délka byla stejná, a potom každá skupinka dětí rytmizuje jinou rytmizaci. Toto jde například na hromnice o hodinu více, v případě, že budete dělat na hromnice o hodinu více. Jestliže pojedete takto rytmicky členěnou, tu říkanku, tak ji můžete klidně spojit s na hromnice chumelice netrvá už zima více. A máte tam stejný počet taktů, když byste si to zapsali do not. Ale můžete k tomu přidat ještě říkanku nebo pranostiku. Na hromnice jasná noc, bude ještě mrazů moc. A tato pranostika je poměrně dlouhá, nebo můžete si ji vlastně v tom rytmu buď to udělat na hromnice jasná noc, ale pak to bude rytmicky stejné jako na hromnice chumelice. A nebudou tam vznikat ty zajímavé rytmické doplňovačky. Protože když každá ta pranostika bude trošku jinak rytmická, tak jedna skupinka pojede něco a v mezičase třeba v těch dlouhých úsecích, kde jde pomalu, tak jiná skupinka půjde rychle. A proto jsem tuto rytmizaci upravila na hromnice jasná noc, tlesk, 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 bude ještě mrazů moc, tlesk, tlesk, tlesk. Pokud ovšem tu rytmizaci natáhnete, tak ty kratší rytmizace, jako je na hromnice o hodinu více, tam musíte otočit několikrát. Takže jedna skupinka jede na hromnice o hodinu více. A druhá jede na hromnice jasná noc, tlesk, tlesk, tlesk. A v tento moment ta první jede znovu na hromnice a ta druhá jenom doplní tu druhou půlku té pranostiky. Takže to pro děti může být zajímavé, že do jedné pranostiky se rytmicky pak jiná pranostika vleze 2krát. A jak by to vypadalo, kdybyste s dětmi ty pranostiky dělali takto na skupinky? Já vám teďka ukážu, jak by se to rytmizovalo ve 2. Moje rytmická figura bude vypadat takhle. Na hromnice jasná noc, bude ještě mrazů moc. S tím, že jste si určitě všimli, že ta rytmická figura je takhle, ale na konci je nepravidelná, jsou tam 3 tlesknutí. A moje rytmizace bude nejprve na hromnice o hodinu více a potom to udělám 2krát a pak udělám 2krát na hromnice, chumelice,
netrvá pak zima více. S tím, že na hromnice o hodinu více si zvolím úplně jednoduchou variantu, kdy budu dělat na hromnice o hodinu více. Takže vidíte velmi jednoduchá rytmická figura. A na hromnice, chumelice, netrvá pak zima více. Udělám trošku něco složitějšího. Na hromnice, chumelice, netrvá pak zima více. A protože se to tam vleze do téhle rytmizace vždycky dvakrát, tak udělám nejprve tu první dvakrát a na opakování pak udělám tu druhou dvakrát. Tak jdeme na to? Tak jdeme na to. Na hromnice o hodinu více. Bude ještě mrazu moc. Na hromnice chumelice jasná pak zima více. Na hromnice ještě mrazu pak zima více. Pokud budete opakovat ty jednotlivé pranostiky víckrát, jako třeba teďka, když jste viděli na hromnice chumelice, se vlezla dvakrát do té druhé pranostiky, tak můžete s dětmi udělat to, že poprvé to bude hlasitě, po druhé to bude potichu. Nebo naopak. Úplně stejně tak, když budete rytmizovat na hromnice o hodinu více, budete to rytmizovat ve 2 skupinkách, kdy jedna skupinka pojede tu delší variantu, na hromnice jasná noc, a druhá skupinka se do toho vleze dvakrát, tak si můžete hrát i s dynamikou. A teď ta slíbená akční výzva pro vás dneska, pokud se vám bude chtít. Nasdílela jsem vám do skupiny i jsem vám poslala odkaz na video, ve kterém mluvím o tom, jakým způsobem se dá zapisovat hra na tělo. Přijde mi to poměrně užitečné, protože když si vezmete, že s nějakým rytmem pracujete, vytvoříte si ten rytmus a doprovod pomocí hry na tělo a třeba za dětmi jdete až další týden a mezi tím se stane spousta věcí, tak se může stát, že když ten rytmus bude trochu složitější, že ho třeba zapomenete. Takže velmi doporučuji dělat si zápisky. Pokud si třeba zapisujete po hodině, co s dětmi děláte pro sebe, tak dát si tam i zápisky v rámci přípravy, jak jednotlivé prvky budete střídat a v jakém rytmu. Takže pokud se vám bude chtít, vyberte si jednu z pranostik. Zase seznam těch pranostik jsem vám poslala v PDF, ale některé najdete i ve facebookové skupině anebo na internetu. Vyberte si ty, které se vám líbí a vymyslete si nějaký doprovod na tělo. A může to být rytmická figura, něco, co se stále opakuje, ale může to být klidně i jenom, že budete nahrazovat, tak jak jsme to dělali v té první aktivitě, určitá slova hrou na tělo. Zkuste si to zapsat a můžete nám buď to udělat krátké video, kde nám tu aktivitu ukážete, jakou jste tam vymysleli rytmickou figuru v rámci hry na tělo, a nebo nám to klidně můžete i nasdílet jako fotku ten váš zápis té aktivity k té konkrétní pranostice. Jako takový návod jako inspiraci máte ode mě nějaké už hotové zápisy na některé pranostiky, takže tam se můžete kouknout a určitě vymyslíte spoustu věcí. A bude skvělé, když se navzájem budeme inspirovat. Když vedu nějaké semináře, tak dělám i chvilky, kdy účastníky rozdělím na skupinky a každá skupinka pracuje zvlášť a mají právě třeba společnou říkanku, ale každá ji má zpracovat jinak. A pak ty věci, které z toho vznikají, to je ohromná a velikánská inspirace pro všechny, protože každá ta skupinka to má zpracované úplně jinak. A někoho třeba napadnou pohybové prvky, které by mě ani nenapadly. Takže pokud se vám bude chtít, budu moc ráda, když budete aktivní ve facebookové skupině Hudebniště, anebo mi klidně můžete ty videa i poslat na e-mail veru.hudebniště@gmail.com. A já se těším, že zase zítra se spolu potkáme, tentokrát u krátkého videa o hlasu a zpěvu.